Poslal ven. Ondro. Hele, Ondro. No. Já ti někde chci říkat, ale podívej se doprava. Kam? Ještě víc doprava, nahoru. Ty bych použil velký. Počkej, já jsem teď nevyvrtal nahoře, vole. Já to bych nejdřív musel pořádně utáhnout, vole. Držel jsi to někdy v ruce? Mám to velký, máme to fakt i s tím příklepem. Možná se vyklata. Ty vole. Ty krávo, vole. Nejde bez příklepu. Pak Já tam nemám příklep, vole, ale tady je to, vole. Dáme ho trošku menší, no. Odemkni se. Hop. No. Cvak. Cvak. Pojď ven. Pojď ven. No. No tam, odemykej, ne? A co myslíš, že dělám, vole, že tam šťourám do díry, ne, ty idiot. Chlapi, nejste ale v ženský, jako. Počkej, zase si. Používáš ten správný klíč? Já používám teď šroubu. Co to bylo? Tak debil, ty vole, mu to vyletí, vole, dá mi na facku ještě ne, vole, ty to mý, vole. Tam si sem říkám teď ten vrták, vole. Jakej? Ten už se ti tam vyjde. Jo, já ti to držet nebudu, vole. Já to potřebuji zvoloupaný prsty, vole. Jde. To mělo jako zaseknutý klíč zámku. Debile, vole. To jsi nějaký chytrý, vole. Zámek. To smrdí. Ale a nebylo by to s tou frézou už dávno hotový? Ale Honzo, neřekl si nejdřív, že má udělat tohle? Já jsem se jenom zeptal. To je nějaký nedobytný zámek, ne? No, si dáš. Vej, tam bylo. Žvejkačky si dej pryč, ať si je nespálíš, chudinky. Hezká práce. Ukradně to někde kus nálepky, ne? Tamhle. Třeba. Dej si tam tu známku, co jsi skupoval. Zbytečně. Nikdy není zbytečný. Ale že jsme jeli dlouho po té dálnici, co? Mně to nedošlo, já jsem ti to chtěl říct potom, ale už jsem potom, když už to už jsem odjel. To bude dobrý kotouč. Dobrý. Ty vole, to tady budu
budu svítit i s tím, ty vole. Všichni dál od Ondry. Ještě jeden hadr by to chtělo tady dozadu, vole, na přikrytí. Ale najdi tam ještě nějaký hadr na přikrytí. Jo, tak tohle je taky úžasný, ty vole. Tak to tam nezapínám, ty vole. Tohle bych se rozsvítil jako naští stromeček. To byla krásný, vole. Co je, Ondro? Dělal cilinko. Já budu hezký výlet, ne? Jo, je, ty vole. Jako to jste neměl schválně takhle připravený na mě? No, ty vole, ještě jsem si toho všimnul. Bych se rozsvítil jako na naší stromek.